Čaute lidi. Jenom taková krátká vsuvka, než začne vlog. Mm-hmm. My jsme totiž ve vlogu ještě nevěděli, kam přesně, nebo jak to máme, jak to budeme přesně s tou dovolenou. A teď už samozřejmě víme. A teď už víme, takže vám to prozradíme. Vám to chceme jenom takhle v krátkosti říct, ať jste v obraze. Přesně tak. 3.9. je to úterý, se mi zdá. Odjíždíme. Tam tada, jedeme do Chorvatska s tím, že tam jedeme na 14 dní a první 3 dny nebo 4 dny se zastavíme v Podgoře jenom tam jako pozdravit. To musí být. Pozdravit, podívat se. No, jsme tam nebyli, takže jo. Když jedeme kolem, tak musíme pozdravit Podgoru. Pozdravit Podgoru, zaspomínat a potom se teda přesouváme 7.9. se budeme přesouvat na ostrov Hvar. Máme paddleboard, všechno, takže pojedeme na Hvar a tam to pořádně prozkoumáme, projezdíme. Jsme se na něho chystali dlouho, moc se nám ten ostrov vždycky líbil, jo, že? Jo, jo. A tak jsme to letos říkali, že to teda vyzkoušíme. Jo, takže to bude takové jako dobrodružnější, ty vlogy určitě, protože budeme jezdit na místa, které neznáme a nikdy jsme tam nebyli, takže bude to, myslím si, bude to fajn. Doufám. Takže se máte na co těšit, my se taky těšíme, už se chystáme, no a užijte si video. A potom už se můžete těšit na dovolenkové vlogy. Přesně tak. Přesně tak. Tak jo, tak si užijte vlog a budeme se těšit. Čau. Čau. Čau, Peli. Dobré ránko. Dobré. Tady se papa, Venulka už spapala. Ahoj, dobré ráno. Jsi spapala granulky. Tak, dneska má být vedro venku, má že? Být, no. Tak my zajedeme do obchodu. Dobré. Za chvíli pro brambory. Děláme nějaký rychlý oběd dneska. A šup do bazénu. My jsme vám pořádně nestihli natočit ani žádné prázdninové dny, protože jo, no. Pořád tady u nás někdo se střídal, že? Buď kámoš nějaký. Pořád někdo tady byl. Nebo... Já jsme tady měli Robina, já že? No. Takže dneska má být ještě poslední týden, má být takový hic. 31 stupňů dneska, tak ještě využijem bazén. Tohle to je krásné, ale jakože povedené, fakt je pořád krásně. Jsme pořád skoro v bazénu. Tak my vám teďkom natočíme zase takový nějaký jo. týdenní vlog z více dnů. Ještě zítra budeme natáčet, zítra budeme k babičce na knedlíky. Na to, co se těším. Pátek, něco natočíme. Teď ty prázdniny byly takový, že jsme byli pořád sami, že? Teďka bylo od rána do večera v práci. Ale už se to snad všecko Vito dodělá, vyřeší a už to bude lepší a už bude mít zase taťku více doma. Jo. Že? No. Tečou sliny. Vanuškovi tečou sliny, no ona tady slinta všude. Ona tady slinta všude. Ty, já už jsem tady dala i ty podložky. A furt to nefunguje. Tam dávat hadre aj, protože to je masakr. Jo, furt je všude naslintané, že? Jdu spát za Zelíkem, jsi už spapala. Jo, myslím, že jo, Zelíku. Ano, zleží tady. Aj, Zelíku. Ona to nesnědla. Ty jsi nesnědla granulky, máš dost. Máš dost. Ahoj. Dobrý den. Co to? Ona je taková kulička, ona tady vždycky ráno už čeká, že? Takovou fotku přesně mám. Taký pipínek. Chceme ti koupit mrkvičku? Jsi spapkala? Jsi spapkala. Pojď. Pojď, babiku. Pojď sem. Zelí. Neboj se. Zelíku. Ahoj. No. Ahoj, myslí. Ahoj, prdelko. Já říkám ahoj bobku. Zelňačka naše, že? Já říkám zelo. Zelo. Zelo, já vždycky jsem zelo. Jo, tak je říkám. Když nám nehrabe, už jsme tady dali desku. Jo, jo. A dřevěnou, má to pod celým tam tím domečkem. Jo. A ještě tady. Má tam zaražený kobereček. Jo. Takže už jste nehrabe, nebo to není aspoň slyšet teda. No. Ale tady vždycky pod tím hrabek. To jo, když je puštěna vždycky celý den, to tam vždycky. Je za tou klecí tady schovaná. Tam je takový prostor. A ona tam vždycky hraboší. Vždycky. Jenom slyším ze spoda. No, pojď celíku. Nebojí se té kamery třeba? Ne. Dobře, ani neví, co to je podle mě. Pojď ty prdloušku, malý. Pojď. Ona se říkají, co to je za věc. Pojď ty prdlojsku. Pojď, neboj. Jsi se jí nechce, se napapala, že chce odpočívat. Má ráda, ne? Má, no. Ona vždycky zavře oči, ne? A cvaka zubama vždycky u toho. Že jí to dělá dobře.
Já vždycky tím nosem. A vždycky. No. Počkej, mají kouky, co jsem se rozvěděl. Ty jsi takový úplně... Další to, jo, ventilátor. No ty horka teďkom pro ty zvířátka, že? Ale ona to má fajn. Já tady otevřu okno a tady celkem fučí. Ty jsi fajn králík, Zelda. Hlavně ty uši jsou srandovní. Když tam třeba tak? Ona je takový bochníček lásky. Je? Takový bochníček roztomilosti. Víš, jak ona stejně vypadá jak bochník chleba, když kusí. Víš, jak vypadá? Peče chleba. Už se upekla? Už se upekla? Chceš si žrát, no? Tak jo, zlato, jeden pro ty brambory, dobrý, jo? A tam dobrý, nemusíme dobrý. Potom v takovém vedru, až bude přes poledne. Mám mi zavřít? Můžeš nechat ještě otevřenou a se oblečem taky potom. Zavřená, já myslím, že ona ani nebude běhat. Tak, my jedem. Já jsem si na sebe vzala sukni, kterou jsem si ušila. Mm-hmm. A úplně se mi povedla, já jsem to dávala na Instagram, čekajte, já vám to ukážu. Já jsem si minulý týden ušila, úplně jsem se s ní nadupčila. Já myslím, že jsi ji koupila. Ne, ušila, jsem měla tu latku koupenou. Jo, jo. Ale já už jsem ji měla rozšitou asi před měsícem, ale ty jsi byla na dovolené s babičkou, tak jsem měla konečně čas jí došít. Ale teda stalo mě to nervy. Podařily se mi i kapsy, jako úplně ty švy nejsou dokonalé. To nevadí. Ale to nevadí, že? Dobra, ale je úplně krásná, mám s ní radost, jo. Tak to ty jsi dobrá. Už jste se mě i na Instagramu ptali, jestli vám nechci ušít na zakázku. Já bych strašně ráda, ale já jsem prostě samouk a jako vůbec to není dokonalé, ty švy a ty prostě zašivky a všecko, jako dá se to takhle nosit, když to nikdo neobkoukává. Úplně zblízká, ahoj Vanoušku. Ty tam čekej, my přijedeme, jo? A netroufla bych si nikomu prodat jako takový nedokonalý produkt, jo, tak se nezlobte, kdybyste někdo to po mně chtěli a já řekla ne, protože fakt jako není to úplně dokonalé a netroufla bych si takhle někomu jako prodat a předat něco úplně nedokonalého, ale máš to třeba do budoucna na tom zapracuju, udělám si nějaký kurz, no a byl by to fajn takhle šít jakoby oblečení, nebo něco aspoň takového jednoduchého. Tak vrčíme? Jo. Mám na druhou kameru. Neboj. No zapomenu. Tak, telefon jsem si vzala. Tak jdem. Tak my nakupujeme brambory, už máme koupené. Ještě jsme se stavili do obchodu a ještě jdeme do Pepka se podívat. Sně si to v klidu. Mhm. Sedni si, máme čas. Já jsem ti jenom otevřela dveře, víš, ať tady neumřeš. Jo. Víš, co jsem totiž chtěla ti koupit nějaké nazouvaky k moři, ať nemusíš pořád chodit v těch kroksech. Jo, ať mi tam nebude, až ještě kamenu třeba v podpoře nohy. No. Mě přivřela nohu. Přivřela jsem ti nohu? Mm-hmm. Tam totiž couvalo auto, víš? Mm-hmm. Takže ať tak se podívám. A ještě prosím tě, zajdeš se mnou do New Yorku? Tam chci koupit takové ty tílka, co nosím, víš, ty krátké. A budeš dneska už. Já ho mám černé, ne. Já ho mám černé a takové kaky a ještě tam mají šedé a já v tom ráda chodím. Tak jsem řeknu, jestli ho tam mají ještě v nějakých jiných barvách. Asi ne. Asi si to rovnou vezmu. To je otrava s ženskýma nakupovat, že? Mm-hmm. Ale on je takový fajný parťák. On vždycky dělá brikule a pak jo, to máš hezké, to si kup, to máš fajné. On vždycky on mi pochválí, on je taky fajný. Hele, to máš trénink, až budeš mít jednou svou ženskou, tak aspoň budeš natrénovaný. Netěšíš se? To nebylo tak hrozné? Jo, my jsme vyšli a říká, nebylo to zas tak hrozné. A to jsem byla v kabince. Protože jsem si tam koupila ještě takový hezky pletený top, nebo jak se tomu říká, ani nevím, prostě lajbik. A ještě takové to šedé, co jsem chtěla, to měli tam ve slevě všecko za 79 korun. Já se těším do Pepka, protože jedem pro moje boty. Cože? Žabky nebo co? No mrknem se tam, jestli tam nemají nějaké žabky. Okay.
Takže si to dám tady do tašky. Koupili jsme boty s mimozemšťanama. A ty naboje do nervky. Tak. Protože jsem měl tak 100. Všechny jsem vystřelil v lišce. Tak, proze locha. Jo, Krulík, bude mít dobrý. Proze locha a jedem. Tak. Jeliku, oni jsou ti to blíž jazyky. To je dobrý kluk. To tady dám. Počkej, tím klázinku, počkej. Dej žrádlo, tam jsem já, že? Tak. Pojď si dám tady, tak. Vendulce taky jsme koupili, taky dá panička, taky. Taky dá panička, jsme. To je úplně krásný ten pletený vršek, co jsem si koupila, jsem si to vyzkoušela jak bílé sukni. Úplně krásná, akorát to trošku budu muset asi zúžit, protože oni už neměli esko a trošičku mi to tady odstává. Ale je to fakt úplně krásné. Jdete tady jde na návštěvu? Jak se otevře ložnice, tak to tady jde hnedka zkontrolovat. Vždycky jak tady otevřu, tak tady vpálí a už je pod posteli. Strašně se jí tady líbí. Tak, já tady na rychlovku nakrájím brambory. Dáme se zapekané brambory s květakem. Doufám, že mám květak. Jo, mám květak. Zítra jdeme na chlupaté knedlíčky. Babičce my vždycky chodíme. Tak jednou za 14 dnů, že, Joni? Babičce na oběd. My neslyšel na sluchátka. Babička nám vždycky ráda uvaří. A ty knedlíky jsou takové specifické, že ona už prostě ví, jak a co má udělat, takže vždycky si je necháme udělat a vždycky, jak už přijdem, tak babička, kdy zase přijdete na knedlíčky? A říkám, dobře, nevím. Třeba zase za 14 dnů. Povídám, že jdeme zrak bavit se na knedlíky, že? Jo. Že chodíme vždycky tak jednou za 14 dnů, jednou za 3 týdny. Jo. Tak, pokrájíme to, hodíme to do trouby. Jo. A jdem vyzkoušet tu masku. Já už jsem vyzkoušel. Jo, ale do vody, víš. Taťka měl totiž v práci na skladu nějaké věci ještě. A přinesl to včera Jondovi. Co? Halo. Tady je Luisa. Tady je folie. Je tam folie? No, aby se to nepostrovalo. Aha. Já myslela, že se to má jako sundat. Možná to je ochrana folie, víš? Možná, že se to sundá. Ne, na květak. Já si ho rozbalím, asi. Co? Ten haký sák. Haký sák? Mhm. Haký sák, co ti taťka slibovala asi půl roku a nemohla najít práci. Jo, půl roku a už ho to nežívám. Hej. No, hej, dopračujem se. Hej, hrášek a dáme to pect. Tak, lavky, maska a jde se do vody. Tak šup, yeah. Jdeš to vyzkoušet? Už tam taky na té vody. Nevím, jestli to je studené, tak tam nejdu. Není to studené, fajné to je. Co se tam topí? Radši to neskoušej.
Hic, že? Mm-hmm. A nám to nevá. To máme rádi. No. Že? Mohlo by tak být pořád. Ale někdy, když je upršený den, tak je to taková pohoda doma, že? Takové fajn úplně. Venku prší, že? Jsem schovaní doma. Mm-hmm. Takže je to fajn, no? Jednou za čas. Yeah. Dneska máme takovou pohodu, že? Dneska jsme tady sami. Včera tady měl Robajze celý den. Uh-huh. Dneska je takový první den, kdy jsme tady tak jako máme takovou pohodičku. Ale jo, občas byla tež taková nějaká pohoda. Uh-huh. Co pak jdeš spínkat? Asi jo. Pohoupu tě a uspím tě. Ne, než jsi se prohrátil. Neboj. Za chvilku bude ten obídek. Pak si dáme zmrzku a pak si dáme meloun. Uh-huh. Pak se z toho poserinkáme. Ty jsi drštička moje. Promiň. To máš úplně z toho chloru také tuhé ty vlasy. Tak mě ne, nemůč. Nemůč. Tak, opět máme hotový už. Pozor, nespal se. Jsem to posypala sýrem. Dávám tam vždycky většinou ještě i cizrnu, ale jsem neměla a nemohla se mi namočit přes noc, tak to dneska máme bez cizrny. Tak, jdeme papat. Ahoj. Čo, horko, že? Tak, jsme se napapali. Jenaček! Jenda tu má teďka Robina, souseda, jo. Tak jdete do bazenu. Asi. Jo, asi jdu tady na fuku. No právě, já si jdu tež teďka, plný pupek tady. A vadí to mám, že vyvalit. Ne, a nevadí. Co se poblaješ? Mm-hmm. No, aby ses neposral. Už jak to bylo ve slunce seno. Se poblaju, no aby ses neposral. Běžte řádit. Já jdu odpočívat na chvíli. Tak si lehni na lahatko. Víš ty co? No, tak... To se do nich tak můžeš obalit celý. To jsou plavky XXL, když taťka ještě vážil 120 kilo. Pojď ty žluťásku. Až ho spadne, tak tam dejte cenzuru. No to je fajné, to máš. Náhodou. Je, ona ti sluší, ta barva. Jsi takový hezky opálený, tak to na to chceš borat. Best thing in this life for free, and that's so true now.
to get by without knowing it. I played it by heart and now I sing. I'm with you. Super teda ta maska, fakt. Super úplně. Paráda. To si koupím taky. Protože se o to budem hádat. To si musím koupit taky, protože se o to budem hádat. Say when I'm with you now. Through the autumn and the winter snow. Perfektně ta maska, úplně skvělá, ty jo. Fakt, to jsem nečekala. Úplně super. Tak já vžu ven. Tak. Pak je ta voda ještě úplně tepla v tom bazenu. Pak se to úplně krásně ještě drží. Tak my jdeme zjednou hrát kup. Znáte to? Pokud to neznáte, tak to poznáte. To je fajné. Já se postavit takové branky. Tady to je hřiště. Tady to je král. Zhazujou se proti hráčovi špaličkama kostičky. Jo, a pokud trefíš král, tak se prohrál. Je to fajné, my to vždycky hrajeme na družstva s babičkou, že? Vždycky to hrajeme na pět. Pět a pět, nebo čtyři a čtyři. Já jsem myslela, že to hneš takhle v hlavě. Ne. A je to sranda. Tak stavěj. Skoro vyhráno, jsem Jondovi pozhazovala všechny. Tak on si teďka musí zhodit první ty, které jsem mu zhodila, až pak může mířit tady na ty moje. Máš prohráno? A já teďka můžu jet tady. Máš poslední kolik? Au! Tak házím. Trefa a teďka házím na krále. Vyhrála jsem. Hrajeme ještě jednou? Já postavím krále. Tak stavím do lajny. Tak se na bazenu větší teplo než na vodu. No to jo. Trefa! Trefa! Venco! Tak ti tady Venco šla do cesty. Tak háze ještě jednou. No, malem jsem ti zhodila já. Venco, pozor, Jonda hází. Vedle.
now I'm thinking, come what may, don't care about what others say, when I'm with you now. Through the autumn and the winter snow, keep telling all the friends we know that I'm with you now. Remember when my world was falling apart, hoping just to get by. Tak, my jsme pozalívali zahradu, já jsem to pak musela vzít i hadici, protože se asi ukonvičkovala. Já jdu teď stříhat vlog, jak jsme byli na Moravce u splavu a zítra se vám zase ozveme. Tak, dneska už je čtvrtek. Jo. Janda tady plete na ramky, už jsme tady vzhůru dlouho. Už je půl dvanácté, Janda plete z gumiček na ramek pro babičku. Takový fajný. No, my kolem půl druhé vyrazíme teda na chlupatek Nedle. Jo. Venku je dneska tak jako zataženo, je tam hrozné dusno, ale v jednu chvíli se to tak úplně zatáhlo, že jsme museli schovat celou zahradu, protože jsme mysleli, že přijde nějaká úplně bouřka a že bude pršet, ale mají až, nevím, kolem půl třetí, až má přijít nějaká bouřka nebo nějaký dešť, tak uvidíme. Jonda se tady díval na jackpot, já jsem uklizala kuchyň, a vysávala jsem a naložila jsem myčku. Takže se pomaličku budeme chystat a pojedeme. A i ta modrá je krásná, tady ta tyrkysová taková. Ale to spotřebovala strašně moc gumiček. Mhm. Takže to jsem tam. Najde to, že? No jako blbě. Hm. A bude ho mít babička dobrý, jo? Podle mě, jo. Bude ho mít dobrý? Kaž? No, asi jo. Když na moji ruku, tak to bude mít dobré. Tak, no, prosím tě, vem to. Vrátit babičce misky. Já musím vzít ještě věci z nech tam, protože babičce budu dělat nechty. Koukej, to nevypadne. No. Tak, já odemknu auto, ona je odemčené. Otevřené auto. Čau, babi. Ahoj. Dobrou chuť. No, já jsem si udělala, bo jsem musela, aby věděla, jestli jsou dobré. Ahoj. Babička už jí, aby věděla, jestli jsou dobré. Jestli nám je můžeš dát, jo? Jo, určitě jestli, budou dobré. Jestli vám je můžu dát. Takže jo. Zapalíme vodu a jdu si dát. Jo, a vidíš, my jsme to zapomněli vzít. Počkej, mami, já vím, jak poznat, že mi zasáhne blesk, kdyby mi takhle začal stát vlasy. Ježišmarja, nestraš. Babi? Já jsem to šla v papučích. Babi, jestli mi začnou stát vlasy, tak díky. To znamená, že do mě uvalí blesk. Ježiš, no, to by si zhořel, kamo. To ahoj. Ahoj, lásku. Ahoj. Ahoj, Ferdiuli. Cius, mazlíku. Ahoj. Zdar. Cius. Tak, k Nedloše. A já si jdu taky. Říká babička, že jsou dobré. Mhm. Oh, a ukážeš kapsu? Připiluju babičce nechty a Janda tady dělá kouzla. A víš? Nevím. Nevím. Koukej. No. Kapsa prázdná říkáš, jo? No. Kapsa prázdná. Kapsa prázdná, no. Tak si zkus tam šahnout. Já jsem tam šahala. Kapsa prázdná. A je druhá? Spoza ucha? No. Teď jsem ti to zavětala. No, dobré. Takže dobře, držím to takhle a ty. No, vidím. No. Dobré. Tak my jsme v půlce nechtu, dáváme gel, pak musíme dát barvu a Janda tady mezi tím babičce zrujnoval obývak. Jsi strašný heřman. Tady mám lepící pásky. No, výborně. Dobře? Jo, to je jak ty lasery. Jo, to musíš překročit. Já ti poradám ovládat, já nechci, abys mi to zničila.
To, hej, to můžem gumu skakat, mami, víš, ne, jak pamatuješ, jak no, jsme skakali určitě, gumu. No, já určitě, jedničky. Tak, já si tak poskočím jedničky, určitě. Jedničky, dvojky. Mami. Mám pohleda, víš, tak jako polapka. Jo. Tady, já jsem mouchat, cece. Ježíš, gumu, jak jsme skakali, to bylo fajné. No, teď se tam přilepil, ty. To tě musím naučit někdy skakat gumu. Tak my už máme nechty hotové. Ukaž, mami, nechty. A i na Remek ti k tomu ladí, že? No, co ti Jonášek udělal, to úplně, no. Ještě se mají babičce ostříhala nechty a jdem se projít k vodě. Pak už pojedem. Ferdík tu není, že? Tam je. Je tu si, Ferdias. Ahoj. Už jsme se mojkali, že? Už jsme se mojkali, už jsme se mojkali. Juhu. Kačičko. No. Pojď sem ty. On je takový fajný kočur, že? Vrní. Vrní, no. Tak. Čapa. Chceš jít dolů? Pojď sem ty, čiči. To nevíš, pojď to dnes vedneš, já to musím tam dělat jinak. Neoblíž se. Kus to ještě. Co jdeš zalívat? Kde? Ferďasku. Ferďasku, Ferďasku. Ferďulín. Ach jo. Jancek, ty jsi heřman. Au. Jdem. My jsme doma a vymysleli jsme s Jondou ještě, že se jdem projet na kolech. Jo. Že je takové fajné počasí. A pak ještě vezmu do bazénu. Aspoň se protáhnem po tom jídle. Po jídle? Půjdeš do bazénu. Co po jídle, jaké po jídle? No, přežraní od babičky, víš? Tak jestli vytáhnu kolo. Aby jsi řekla po jídle. Po jídle jsem řekla. Tak, my jsme ty zvěnu vyšlapali až tady. Nahoru na pole. Krásný výhled, tu akorát, že tam ony dvě. Slunčka zapadá. Co hora. Super, že? Tak jdem. I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees, without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake. Cause I'm not there beside you, keeping you warm at night. No, I bet you're cold. You're so opatrně. Cold. Opatrně. It never rains in California. Always shining bright, but if the sky would open up, you're staying home, you don't get out. You always used to look the way, but LA changed you. There ain't no flowers, nothing's growing where you're at. Zavírám všechny oči, co mi nic nestane. Ještě. Spadl. Ty jsi to zvalil teda ten kopec. Thank you.
Tak, to byla páteční chvilka ranní poezie. A my už máme tady páteční chvilku ranní poezie, nebo už dopolední v bazénu, protože hic, krásně je úplně, takže my už jsme tady naloženi v bazénu. A úplně je to paráda. Takže dneska už je pátek. A my máme na dnešní den takový plán, že se budeme valet dneska v bazénu, protože je krásně. Dojíme zbytky, babička nám ještě nabalila polívku ze včerejška. Medlíky včera snědli, on dá ještě na večer. A máme tam ještě z minula ty brambory, protože se nesnědly, takže to dneska podojídáme všecko. A my potom k večeru, nebo kolem asi nějak 6-7 hodiny, až Míša přijde z práce, tak jsme domluveni dneska vlastně s Markem s Kačou, se švagrem a švagrovou, že si půjdeme sednout někde na nějaké sushi nebo na nějaký ramen. A Jonda původně měl jít s náma, ale nakonec říkal, že se mu tam s dospělákama nechce, že by se tam nudil, že prý asi pokecáme. Klidu, tak jsme domluvili, že přijede babička, tady vezme ho na pump tracky, na kolo a potom pojedou k ní a Jody tam bude do zítřka na noc. Takže takový je dnešní plán a my se jdeme vyvalit tady do bazénu. Ještě nějaké vyfouklé to lehátko. Mám to totiž odfouklo tady na ten angreš a myslím, že se to tam píchlo. Že myslím, že to lehátko se píchlo o ten angreš, víš? Aha. Tady to bubla a utíká to. Já si jdu ven. Jdeš ven? Jo. Tak já půjdu na lehátko tady. Tak Jonda tady ještě řádí v bazénu. Jo. Ty jsi potápka. Ty jsi potápka, on je úplně vodní živel. Já jsem vodní. Já taky mám ráda vodu, jako, ale zase neumím tam dělat takové ty stojky a potopit se bez nosu, to mi hrozně vadí. Oni jsou s Míšou úplně šílenci, oni dělají stojky. Jak bez nosu, koukej. No jako, že si... Můžu dělat stojko? No můžeš, že si nechytneš nos, to nechápu toto, no. Já bych se utopila hned. Mě nateče voda do nosu a já to úplně nesnáším. Jsem těch rukách neudržím dlouho. Podám ti masku. Tak skákej ty vodníku. Maska je perfektní, fakt no. Už se těším na ní k moři. Co? Co huhňáš? Děti nedám! Jak nedáš? Ty jsi ale. Co? Ne. Tak já už tady mám i Míšu. Čau to lidi. Ozýváme tady z auta. Jo. Jonda šel na pump tracky a my vyrážíme pro Marka a Kaču. A kam to jedem? Jedeme za Ostravu až někam. Nevím, jak se to jmenuje. Kojo sushi? Kojo nějak, nebo tak nějak. Kojo, nevím. Pak jedeme, jedeme na sushi. Jdeme si dát něco dobrého a uvidíme, co pak dál. No, co pak dál? Půjdem domů. No tak jako jo, ale třeba jestli mě někde sednou třeba, nebo jak se nám bude chtít. Na drink, jo? No nevím, třeba. Takže vyrážíme. Vyrážíme a pozveme se z cesty asi, nebo až na místě možná. Asi až na místě, no. Jo. Tak my si vybíráme už tady. Jo, já akorát... Jsme si vybrali, Paťko, teda. My jsme si dali nějaké tempura big rolls, sushi. Ty si dáváš teda jaké? Vegetariánské? Vegetariánské, no. A já vlastně ještě nevím, jestli si dám lososové nebo tu nějakové. Dali jsme si nealkoholické mojito a ty jsi dal ale ten čaj, že? Jsem si dal vietnamský čaj, ledový. Teďka hledám dezerty, jaké tady jsou, ale my to tady nemáme. My nemáme dezerty? To má jenom Marek. Přidej? Ne. Jenom Marek má dezerty, jo? Marek má dezerty. Kde to máš ty dezerty? Aha, to je fakt poškrtáno. Tady je chyba. No právě to mi Míša taky říkal, že zmrzlina. Zmrzlina močí. Je to ono, jo? Jo. To jsou ty, jakoby, jo, ty koule. Tak už tady máme sushi. Už tu tady máme, ty máš jaké? Vegetariánské, že? Kača už snědla. Marek má, nevíme jak to jmenuje se, že? Nevíme, no. Jsme zapomněli. Ty máš vege? Jo, já mám vege sushi. A já jsem si dal s hřebenatkou. Což je vlastně mořský plod. No, to je škeble, ne? Škeble, no, říkám, mořské plody, no. To mělo takový zvláštní název. Maguro. Hřebenatka.
Jo, jo, ty mi říkáš to. Maguro, Hiraši. Hiraši. Jo, anebo to nějak jinak? Ne, bylo to Maguro. Bylo Hiraši nějak hluboká do paliva. Ten bibimbap jsem si nedal. Aha, jo, no, ten bibimbap, jo. Tak my jsme se teď přemístili do frýtku. Jo. A jdem si ještě sednout někde na... Na drink. Něco osvěžujícího. To je fajně teplo, že? 25 stupňů. No. Říkali, tak někde u moře. A to bude pro dnešek, nebo pro dnešek, z celého vlastně týdenního vlogu všechno. Takže zase uvidíme u dalšího videa. Tak čau. Čau.